všechny zdravím u nového videa. Začínám dneska natáčet až po obědě, protože jsme byli dopoledne zase na úřadě nějaký věci vyřešit a ještě furt nemáme všechno. A pak Milča usla, já jsem se pustila do nějaký administrativy, protože je dneska prvního a je to vždycky jako hrozně moc. A než jsem na všechny e-maily odpověděla, tak už mi zase chodili nový, takže jsem se u toho teďka trošku zasekla. A jsme už teda i po obědě, měli jsme takový kupovaný falafelky z Alberta jenom s bramborem a dali jsme si k tomu tu kvašenou zeleninu, jak jsme dělali v minulém videu, jsem si říkala, že vám to musím hnedka ukázat. Ano, tam na tom asi teďka jako nic víc nevykoukáte, než bylo vidět minule. Ale až to zase dáme třeba na talíř, tak vám to ukážu. A je to teda super. Tady to, co jsem dělala, tady to oranžový, mrkev a zelí. To je takový slanější, nevím, jestli jsem to tam trošku nepřepálila. A tohle ta hřepa a křen byla úplně výborná. Na to se těším, až si to zase příště dám. Po cestě jsme se taky stavili v nějakým takovým jako obchůdku, co tady mají. A mají tam různý ovoce a zeleninu a docela pěkný, lepší než v supermarketu, nebo co jsme tady zkoušeli jednu zeleninu. Tady jsem tam vzala takhle rybí, smaliny, lesní borůvky a tady vzadu ještě je celý košík jahod, takže jsem si říkala ještě nějaký recepty, protože včera jsem něco koupila tady jako v supermarketech a stála to docela za prd, takže tyhle ty vypadají úplně nádherně. Ono je to teda asi z Polska, ale já se přiznám, že s tím zase takový problém nemám a že mi to přišlo docela pěkný. Ještě jsem vám chtěla ukázat, co jsme vyřešili tady se Špajskou, jak jsem byla podepisovat tu výpověď nebo prostě předání bytu v Hradci, tak jsem se stala v Oby a měli tam v akci takovýhle kovový stojany, takže jsem dva vzala a vyplatilo se nám to asi jako úplně nejvíc, stalo to jenom 500, bylo to rychle, nemuseli jsme nějak šíleně vrtat, jenom jsme to trošku přichytili, aby to třeba nespadlo, takže to si myslím, že se nám fakt povedlo. Nejdřív jsem si říkala, že to jsou takový blbý rozměry, že jako se nám to tam bude tak zvláštně vejít, ale nakonec dolů i vánoční výzdoba, nahoře je spoustu místa, takže si myslím, že jsme to vyřešili docela dobře, i když to možná nevypadá nějak super designově. Takže to je takový mini update teďka tady z bydlení. My se chystáme teďka k Letkovi na bazén, protože Nelča, jak měla minulý týden tu teplotu a nebylo jí dobře, tak si myslím, že to byla šestá nemoc, protože měla dva dny horečky, vlastně až k 39, pak se osypala a teď to zmizelo. Takže si myslím, že to bylo asi ono a nikdy jsme s tím nebyli, ono se to stejně nějak jako neléčí, nedávají se na to antibiotika nic, takže jsem si řekla, že to prostě nějak přejde, teďka už vypadá docela v pohodě, takže jdeme se vykoupat, ono má večer začít bouřka, nebo možná už nějak odpoledne, tak uvidíme, aby jsme tam vůbec stihli dojít. No takže já jsem tím vlastně chtěla říct, že jsme teďka všechny ty teplý dny byli většinou doma nebo třeba na zahradě a dneska je jako poslední třicítkový den, pak to má spadnout na nějakých 23, takže bychom se to ještě chtěli užít a aspoň na chvíli skočit do toho bazénu, tak zatím to venku vypadá docela dobře, takže já jdu zbalit plavky, ručník, jdeme vyvenčit pejsky a pádíme. Taťka jde ještě zavřít okna, kdyby začalo pršet, víš, ale už jsme ostrý. Jsme obě průškatý holky, máme šatky? Nevím. Hele, komunikuj. Máš taky průškatý šaty jako maminka? Máš šaty? Bože. A jakou máš hezkou lopatku, viď? Ty jsem... se mnou nemluví. No, už se začíná trošku zvedat vítr, tak nevím, jestli tam vůbec stihneme dojít. Ale jdem. Písková. Dobrá. Jsme doma, nezmokli jsme, ale myslím si, že každou chvíli to přijde. Takže teďka půjdeme si udělat večeři. O víkendu jsem dělala zase domácí seitan, takže ho uděláme asi na houbách. Bylo to strašně dobrý, už co jsme dělali o víkendu, takovou různou omáčku, že tady se hra už krají žampiony a tady máme nový bramburky. A ještě dám vařit trošku rýže, protože Nelča furt ty brambory úplně nemusí. Už je to tady, prší.
A není to moc vidět na té kameře. Tady to je vidět na skleník, to padá. Tak, máme takhle hotovou večeři, je vidět, že už se venku úplně zatáhlo, že je tady už úplně divný světlo, ale je to moc dobrý. Byla jsem dneska přihlasovaná na slanou snídaní, takže budeme mít toast nebo ten chlebík s avokádem. Ty avokáda teda nic extra, ale asi z nich něco vyděhnu. Tady mám ještě připravený mandle na domácí mandlový mlíko. Dneska totiž bude velký vaření a focení. Teďka máme pauzu s obědem. Udělali jsme celozrnné těstoviny s bazalkovým pestem domácím, z takový krásný bazalky od mamky. Jdeme si to teďka sníst a jdeme pokračovat. Dneska se snažíme toho co nejvíc vyfotit, natočit, aby jsme zase mohli další dny jet někam na vejlety a já nepřišla třeba o nějaký klienty, kterým fotím fotky a tak. Rozbalila jsem si teďka dva balíčky, tak jsem si říkala, že vám je ukážu. Tady je první od balíčku Zdraví, můj nejoblíbenější vanilkový protein. Mám tady i ty tyčinky. Mají teda tři příchutě, jahodovou, arašídovou, čokoládovou a mandle vanilka. Super, všechny tři mi moc chutnaly, ta mandlová možná nejvíc, protože nebyla tolik sladká. Kakao úplně bezkonkurenční, to mám fakt strašně moc ráda. Potom z ochucených proteinových máslíček, tady to jahoda, kešu, kokos. A pak všechny ty jednodruhový, ty byly fakt super. Mandlový, už jsem je všechny měla a všechny můžu doporučit. Kešu, to je asi můj favorit, protože máme prostě ty kešu hrozně rádi. A potom arašid. Jemnej, takže takový klasický, hladký, jak asi znáte. A pak i s kouskama. Takže to je super. A jinak na balíček Zdraví pořád platí sleva Maruška Vek 10. A jako druhý tady mám talíře. Já jsem si o víkendu totiž úplně pitomně rozbila tenhle ten jeden a já na nich hrozně ráda fotím. Je to značka House Doctor. Takže jsem nejdřív byla smutná, ale pak jsem na ní našla 15% slevu. Takže jsem se toho objednala trošku víc. Vzala jsem dva tyhle ty talíře a ještě od každého po jednom tyhle ty mističky. Já už od každého jeden mám, takže bychom měli pár. Potom takovouhle lahvičku s brčkem, dvě kulatý břidlicový podložky. Vzala jsem si takovýhle jednoduchý skleničky, přišlo mi prostě fajn, jak jsou fakt úplně hezký a to sklo vypadá dobře. A pak dvě takovýhle ala zavařovačky, to víčko tam nedrží, že se mi taky líbilo, že jsou takový jednoduchý a že by se v nich mohlo něco pěkně dát vyfotit. My jsme dneska se Segrou celý den tvořili různé recepty, dělali fotky, takže já jsem se ani nemalovala, protože jsem se vám ani neukazovala. Snažili jsme se toho udělat co nejvíc. A teď se jdu pustit do večeře a budu dělat domácí sojanézu a je to hrozně jednoduchý, a protože teďka prostě se všude prodávají různý veganský jako majonézy a tak. A je to docela drahý, tak jsem si říkala, že vám ukážu, jak se to dá opravdu udělat doma za pár korun. Jinak budeme dělat teda tortily, že mám tortily, nějakou zeleninku jako salát do toho a fazole uděláme. A tady už mám připravený všechno na tu majonézu. A budete teda potřebovat sojový mlíko, olej, je to teda jako hlavně olej, takže jako žádný dietní to není, ale ono i to, co kupujete v obchodě, tak je to taky tak. A hořtice, sůl a citron, já používám tady tu citronku, mi vyhovuje. No a pak můžete jako ještě to dochutit, jak budete chtít. Víc hořtice, kyselý okurky a udělat si z toho jako a la tatarku, co budete chtít. Takže nalijete si jeden díl rostlinního mlíka. Já mám teda teďka tohleto, který jsme sehnali jsem v Albertu, ale úplně nejvíc oskoušený to mám z klasického DM-kovýho, neochuceného, bez vápníku. Takže řekněme takhle jeden díl a teďka dva díly, na to musíte přidat olej. Pak teda třeba lžičku citronu, to pak můžete přidat. Je důležitý to i na to, aby se to hezky vymíchalo, ta sůl s tím citronem, ale pak si víc už dáte podle chuti a lžičku hořčice. Pak si vezmete mixer s tím klasickým zakončením tyčovej a jenom párkrát mixnete. Já vám ukážu, jak rychle to je, nebudu to nějak zrychlovat, takže jdem na to. Tak to nebylo úplně ukázkový, pokračujeme. Ho
hotovo. Ano, jednou rukou se to nedělá moc dobře, ještě když to dělám levačkou, ale můžete vidět, že už je to prostě normální hustá majonéza. Takže já teďka spíš podle chuti máme ji radši takovou trošku víc, jako do kysela, takže tam ještě přidám asi trošku citron, hořčice, ochutím jenom solí a pepřím, jinak to takhle nechám. Jak jsem říkala, tak k něčemu je super jako a la tatarka, tak tam můžete přistrhovat tu cibuli a třeba okurky, ale nám tady do toho stačí jenom takhle. Běžně dáváme jenom nějaký bílej rostlinný jogurt, jen tady žádný není. Jsou i zdravější varianty, třeba z červený čočky, mám recept na blogu, tak vám nechám dole odkaz a zase si to ukážeme třeba příště. Už tady máme přichystanou večeři, salát, fazole, avokádo, tady ještě to pickles. Přijde mi, že to v té lednici ještě trošku změnilo jako konzistenci, ale furt se mi to zdá jako v pohodě, ještě jako čím dál tím chutnější. Takže to si do toho taky dáme, aspoň jsem to nějak nemusela doschůcovat, protože přeci jen je to dost slaný. Máme další den a dneska na snídaní budeme mít tu bublaninu, co jsem pekla včera. Dávala jsem do ní i rybí, zborůvky a hlavně teda hodně jahod. A včera se mi podařilo i konečně na blog nahodit recept na tuto lepkovou. Já tam teda dávám švaldovou mouku a trošku jsem ubrala na cukru z původního receptu. Ale i na tu bezlepku, kterou jsem pekla v minulém videu, takže jestli jste na ty recepty čekali, tak vám taky nechám odkaz dole v infoboxu. No a mám tady ještě nějaký ovoce a uděláme si k tomu smutíčku. Kromě jahod a banánu tam dám i zbytek chia pudinku včerejšího, co jsem dělala. Je to jenom naložený v mandlovém mlíce a malinko oslazený javorovým syrupem. A ještě tam dám lžičku arašidového másla. Vrchní loupačka banánu. No tak ještě, tak ho oloupej. Aby jsme ho mohli dát do mixeru s jahůdkama a udělat si smutíčko. Tam. Ano, tam ho dáme, přesně. A co tam dáme? Banán? A on není oloupaný. Mňam, mňam, mňam. Mňam, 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 jahůdky taky, ano. Tak to neschoď, jo? A ty mi se všem pomůžeš? Tutut. Dobrou chuť. Myslím, že se máme královsky. Mňam, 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 mňam. A dala jsem mu i ochutnat buchtu. Bo, ty se s ním rozdělíš i o borůvku. A kousneš si taky do koláčku. My jsme teďka na cestě na vlak, protože chceme jet za babičkou do Náchoda. Pozvali jsme se trošku na oběd. Rindě má něco vyčichnutého v DMku. Chceme se tam stavit, jaký tam mají sortiment ve zdraví výživě, takže takový jako výlet s malým nákupem. Ale máme celý den před sebou, teďka je asi nějakých 8 ráno. Takže si myslím, že bychom toho mohli stihnout hodně. Když bude síla a chuť, tak tam je i hezký zámek, kde jsem naposled byla jako úplně malý dítě. A chtěla bych ukázat Rindě i les, kde jsme vždycky s babičkou chodili na chaloupku a tak, takže uvidíme, co všechno stihneme. Ideální cesta na kočárek. Hele, Rendě, to nepřehrávej, jo? No já jsem si nepamatovala už ty cesty a vedu nás teda hroznýma cestama. Ale je to tady nádherný zase. Co? Je to tady krásný. To zbastili, viď? Krteček, krtečko jsme osvobodili, mamko. Jupi! On byl škovaný, už jsme ho osvobodili. Už tam je zase krteček? Ukaž, jak jsi to dělala. Dělala s hamy, viď? Mňam, mňam, mňam. To ještě naber, udělej takhle hamy. Papa. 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 A kde, ukaž mi, kde má děda borůvky. Jak jede to v ruku, jo? A ty už chodí schody bez držení? Ty brďane, dobrý. A tady byly borůvky, viď? Koukej. Příště, až přijedem, tak budou už úplně všechny na papání.
Koukej, kolik jich tady má děda. A tamhle bychom teďka chtěli dojít. Byl jsi tady někdy jako i na zámku? Byl jsem na zámku, no. Ne. Tak to asi nedáme. Pokus číslo 2. A tam za těma stromama už se schovává. Zámek to je, nebo hrad? Zámek, samozřejmě. Co to věděla? Tvrdla se tady ta ulice jmenuje asi Zámecká, ne? Dorazili jsme domů a jsem teda úplně vyřízená, můžu vám ukázat, kolik jsme toho dneska naťapali. 17 000 kroků, ale ono to bylo furt jako do kopce, takže jsem myslela, že možná budeme mít těch kroků i víc. Chtěla jsem vám jenom ukázat, co jsme pořídili v DM-ku, Renďa tam chtěl nějaký věci na grilování, protože mají teďka nový a doufal, že se žene jackfruit burgery. A ty teda neměli, jsem nějaká přepálena. A tak vzal aspoň takovýhle jako párečky na grilování a nějaký takovýhle malý, takže to pak třeba v nějakém videu vám ukážu, jaký to je. Přišlo mi to teda docela drahý, ale měl na ně chuť. A co mi přišlo super, tak tam visely tyhle ty tašky, že když nakoupíte za 200 nějaký, já jsem myslela, že je to přímo jako na nějaký čistící prostředky, které jsou ekologické, které mají jakoby oni označeno nějak zeleně, tak dostanete tu tašku za korunu, nebo koupíte si ji za korunu. A my jsme teda měli jenom nějaký veganský jídlo, že jsem nějaký dobroty kupovala babičce a něco jsme sebrali sebou na sváču a paní nám to trošku taky nabídla, takže to platí i asi na jídlo. Myslím si, že ta akce teďka někdy začala, protože tam toho měli hodně. A ta taška je fair trade, je i s tím certifikátem, který nevím furt jak se čte. Takže mi přijde super, že i když už vymysleli něco jako za odměnu za takovýhle jako správný jednání nebo lepší jednání, co se týče přírody, tak i mysleli na to, aby ty tašky byly jakoby v nejlepší kvalitě, co to jde. Takže já jsem fakt úplně vyřízená, budu ráda, když večer se přemluvím k tomu dostříhat tenhle ten vlog, abyste tam měli zítra ráno online, ale byl dnešní den krásný. Jediný co, tak nám bylo líto toho medvěda, protože bylo fakt na něm vidět, že smutný, znuděný, takový jako až frustrovaný. A to mi přišlo takový jako blbý, no, ale asi s tím nic nenaděláme. Tak se mějte moc krásně, já se na vás budu těšit u dalšího videa a ahoj.